Následující video bylo pořízeno pomocí LG V40 Think. Partnerem tohoto videa je Letem, Světem, Applem. Hroch nakupuje drogerii u www.dostor.cz. Tak já vás zdravím u dnešního videa. Dneska se pro změnu podíváme do opuštěné věznice. A to tady také podlezu. Jste měli možnost vidět tadyhle strážní věž. No, mám kraťasy, takže to bude takový. Ale jdem na to.
Jinak celý tenhle ten komplex je na prodej. A to už hodně dlouho.
všechno úplně stejný. Svítilnu, tak je vidět prd. Ještě, že nemám kraťasy. No, tak to je z věznice všecko. Mějte se krásně a čau.